očekávají ta věc. Chceš jít? No, to v pohodě. Jenomže napravo od nás dole padá splavě, víš? Já vím. To padá. Jo, ale ještě je tam Henschel a Katalina. To asi nemám dostatek, no. Komu to špadlo. Sakra. Letoun vybuchl. To by to bouchlo? Jo. Ty jak blbě trefil nádrž. Proti letadlák bych spíš řekl. Jo? Zeheň. Au.
Ale tady je jak tři s náma. Taková trošku... Prasa. Trošku férovka, viď? Ne, zvedni se, zvedni se, zvedni se! Polorka! Polorka. Aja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 j
Spitfire. Sakra, kinkopra. A F4. A hok. Jsi hrozně daleko. Já jsem tady likvidoval ty bombajdéři. Už doufám, že žádný nemají. A fokr. Mě by zajímalo, co ty jantaři dole dělají, že nemůžu se střelit ten valinký. Žiješ ještě? Jo. To pokrmě nepřestane. F4 od cesty.
Tyhle ty tam... Ne, ten poker prostě tam nepřizná. Tam máš 1, 2, 3, 4 kamarády tam máš. Asi 4 dávky do toho fokra, prostě nic. Nic. Já mám ustřelený směrovky, ne? Od toho fokra, taky nespadnu. Sletí půjdu. 4-3. Já bojím. Doufám, že jsi nesestřel všechny bombardéry, že ten Havok byl poslední. Nebyl. Ještě mají někde něco. Já si ho vychutnal. Jo. Ups, to byl Spitfire. A zero. A vedle. A stromy. Taky možný. Au, ten Spitfire je to. Tady chci někomu pomoct. A ostatní na tebe prdí. Klidně ho nechaj. Ne, klidně ne, ho ne. Nechaj, ať tě masí. To je vždycky tady chvíli. Já jdu někomu pomoct a chci to. Může mi dát. Co se na tebe nevysral. Ještě někde je Tory, bombardák. Vidíš ho někde? No taky nevidím, ale prej tu někde je. Není. Odpojil se. Už má jenom dvě letadla. Tamhle je Toriu, vzadu. Je ještě jeden tady, koukám.
Jo, Helke, co ještě neumřel celou dobu. A hlavně to je nějaký bombardák někde. Jo, ještě další turk je tady. Asi. Kde to má taky letadlo? Se zvedá ten hok. A přitom já jsem jenom ťuknul, to bylo na jedničku. To mu asi trefil pilota. Jak jsi na tom? 8 asistencí. To je hustý. Ano, hodně moc toho, všechny vyčerali. Já jsem ti náhodou vyžral až to poslední letadlo. Ne, to jsem nevyžral, budu daleko. To je divný, veď, nejlepší skupina. Překvapení. Ten Herman, 18 střelů. Fakt, jo. Jo, no, je to prostě ocas. Tak dáme ještě jednu na plus spát. Protože za chvíli se stávám. Jú? Jo, pohodě. Připraven. Ne. Je. Už to nemám rád tohle. Dunkirk. Co tady každý líták, idiot, furt kolem sebe střílí. Víš, už to začíná. King Cobra. Ale to jde.
Jaj. Jaj, jako to. Jak jinak? Čikovka zpět. Ale to je Erko, budu si mě sundal, co jsi měl za sebou. No, mám za sebou další tři, jo. A sebe, ne. Jsem ti nalákal. A víš, ty si mi tady dávaj. Jo. A, můj bože, auto bolí. Tak.
Jo, dobrý. Musíš. To je hajzl. I301, co to jde? Otec Petr. Tak, já mám nabito. A tu už se ho vyřešil. Tak to jo. Já ho zapálil. Už je tady, ta 301 jde po tobě. Co s ním plochy? Ten hop padl. Druhá.
Jsem bez směrovek. Jau. Spitfire. Vydrž. No, to víš jo. A zase ten samý směrovka. To víš jo. Jediný, co mi udělá. Tak co, máš ho? Jak to? Už zase? Já nevím. Asi mám gumový medvídky. Jo. Toxík uteč. No.
Až tak? To mě narazil, no. Tady je ten další prakář.